Takže čau, já tě vítám u druhého vlogu z práce. Dneska jsme se vydali do řepek přihnojovat. Máme tady traktor John Deere 6230R, rozmetadlo Amazone na 2 tuny hnojiva. Máme tady krásný dlouhý pole. Netuším, kolik to má hektarů. Ještě jsem neviděl nikoho, kdo by točil vlog z přihnojování. Takže třeba aspoň v něčem budu první. Jinak chtěl bych strašně moc poděkovat za odezvu minulého videa, prvního vlogu. Je to super, zajíc. Je super, že se vám to líbilo. Chtěl bych poděkovat klukům, který sdíleli video, ať to byl Tomas32HD nebo instagramová stránka John Deere in Czech Republic. To zdravím do videa. Kdy mi sdíleli na Instagramu, kde jsem vydal vlog. Taky chci poděkovat lidem, co psali do komentářů, ať pokračuju, že se jim to líbilo. Takže doufám, že se vám to bude líbit nadále. No. Jinak jezdím 17 km hodině. Je to, řekl bych, tak akorát rychlost, že v tom člověk neskáče. Aspoň to ubejvá. Jezdíme tak všichni. Tamhle jezdí kolega s Fendem 933 na rozmetaném bokbale. Ten má souvraťový nějaký systém, takže háže všechny souvratě. My jezdíme jenom kolejáky. A ještě jezdí druhý kolega s John Deerem 7810 a taky s tím stejným rozmetadlem, jako mám já, to Amazone. Takže jezdíme ve třech, bývá to docela dost rychle. Jak včera a dneska ráno tady trošku zapršelo, takže je to trošku mokrý, ale vedení řekli, to zkusíme. Já jsem rád, že aspoň můžu natočit vlog pro vás. Že je z čeho. Vlastně nám to ubývá v tom rozmetadle. Máme docela vysokou dávku teď, takže to ubývá strašně rychle. Jezdíme se plnit k nám na bioplynovou stanici, tam je i sklad hnojiv, i pro ostatní farmáře, který si tam projezdí taky pro hnojiva. Tím, že tady je to kousíček, jinak pak se nám jezdí ještě John Deere 8R s Crampem 650 a ten má vzadu výložník a sype nám to do rozmetadel, aby jsme nemuseli jezdit tak daleko přejezdy. Takže tak, no. No jinak je dopoledne. Včera jsme jezdili taky hnojení, ale to jsem nestihl nic natočit. Jezdili jsme do 7:30 do večera, aby se toho stihlo udělat co nejvíc. Jinak tady to 6R-ko je nějaká ta 100letá limitovaná edice Unlimited, že se tomu, tuším, že se tomu říkalo. Má to plný LEDkový osvětlení. Je to už teda ta novější verze tady s tím joystickem Command Arm, nebo jak tomu říkají, nebo Command Pro. Command Pro je ten joystick. Jo, to krásně, že to je de facto to samé, jaké ve Fendovi, že prostě dopředu, jede traktor dopředu, přidává se, dozadu se ubírá. Když couvám, tak dozadu si přidávám, dopředu ubírám. Když kliknu také doprava, tak je to změna směru jízdy, přehodí se to na zpátečku teďko, nebo opačně. A doprava je tempomat, mám nastavený ten tempomat na 17, takže o rychlost se nemusím starat, jo. Tady kvídek. No, tak. Traktor má natočený 1350 motohodin. Skoro novej. Co vy, přihnojujete někdo? Napište s vámi, jestli někdo jezdíte, popřípadě můžete napsat s čím. Jinak, kdo nesleduje, tak sledujte náš Instagram. Agrofotografy, jmenuje se to stejně, link v popisku videa.
dával jsem tady nějaký otázky do vlogu. Si na ně rovnou odpovíme. Jedna byla, co budu dělat na jaře, no tak teďko momentálně teda zrovna přihnojuju. Měl bych jezdit přípravu setí. Uvidíme tím, že se střídáme na těch strojích, tak se uvidí, na čem budeme jezdit. Další otázka tam byla, jak dlouho jezdím a kde. Je to Farma Novotný Hostouň, kousek od Prahy, tam je Praha. Teďko v podniku jsem krátce, ale jinak traktorama jezdím od malinka. Od 17, že jo, v 17 jsem si udělal řidičák na střední, povinně, co jsme měli. Pak jsem jezdil 2 roky brigádně, dávám sem fotku. Jezdil jsem se Zetorem, sbíral jsem balíky, kulatý. Krásná práce, vůbec to neobejvalo. Sváželi jsme ve třech nějakých 10 000 kulatých balíků. Si si to možná někdo dokáže představit, jak to vypadalo. Tamhle ten kolega. No. FN 933 a je to v té designové výbavě, že to má stříbrnou mřížku chladiče a chromovaný výfuk. Ještě nám to vyjde najednou. Tadhle jeď. Ten Fender je taky krásnej, tady tam má tu souvraťovou výbavu. A další tam byla otázka, jestli budou vlogy dál. Jelikož teď točím další, tak budou. Vypadalo to, že lidi to baví. Mě to baví taky, problém s tím není natočit něco. Techniky je tady zajímavý, že to bych docela dost. Jsem zvědavý, kdy nám to přestane hnojit. Musíme si to hlídat. Kdy nám to doháže. No, jsme prázdní. Takže si tady vypneme otáčky, mám nastavený otáčky motoru, aby to jelo přesně těch 540 otáček vývodových. Vypneme si vývodové udídel. A jdeme se naplnit. Skončili jsme tady u skruže, se aspoň tady dohaduje. Než skončit někde v lichým kolejáku, kde nic není. Pak hledat, kde jsem skončil. A já aspoň vím, že mám jít k té skruži. Bál ho trošku. Volí to bláto. Je dobrý, že tady aspoň polní cesta betonová nebo asfaltová, na který se dají oklepat kola, že to netaháme na silnice, to je docela problém. Jo. Takže pojedeme se naplnit na bioplinku a vrátíme se zpátky. Další nějaká otázka, co tam bylo? S čím budeš jezdit? No, tak asi buď to s tím na jaře v přípravě, tak buď to 8R-ko, anebo ta 8530, co jsem s ní navážel, tu siláž. Teďko teda jezdím s tím 6R-kem, říkám, střídáme se na strojích, takže je možný úplně všechno. Tak, pak se někdo ptal v komentářích pod videem, s čím kejdujou, bo vyvážíme digestát, tak je to FEN 936. Vario a tahá ten kote garance to jmenuje, ta cisterna a zatím je 15 metrový aplikátor. Zajedeme teda někam dozadu tamhle se otočit, vyjezd na tu cestu a boháze to blato ven. Udělám ještě nějaký ty otázky. No si to moc nepamatuju. Hlava děravá. Tak. Jo, Tomáš 32 HD, Tomáš se mě ptal,
Jak se mám? No, mám se krásně, pracovně, což mě nevadí, já to mám rád. Zemědělství mě baví. Další otázka byla, co mě na zemědělství baví, nebo co mě na té práci baví. Tak je to jednak to, že jsem v přírodě, může být člověk na čerstvém vzduchu, má relativně svůj klid na tom poli, což je taky super. Není to jako někde v továrně, já jsem takový neposeda, takže já bych nevydržel někde sedět 8 hodin na křesle v kanceláři a koukat z okna na lidi. To by nebylo nic pro mě. A teď se jdeme na cestu. Takže baví mě hlavně to, že člověk v přírodě tak nějak. Není to furt jedna a ta samá práce, je to různorodý. Což je taky super. Mně se to líbí. Tak. Nikdo by tady neměl jet, ale jsme tady jste za. Dobrý. Valhal, musím obouchat ty kola. My jsme to netáhli do vesnice. Trošku zaskáčem tady. Co mě na tom 6R-ku trošku trápí, tak je to, že je uskákaný relativně. Oproti těm osmičkám genderovým, který mají dlouhý čumák, jsou další. Tohle je takový, mně to přijde strašně uskákaný, ale traktor je to dobrý. Já se vám ozvu, až se vrátíme zpátky na pole. Takže zatím. Tak jo, jsme zpátky na poli. Vlezem do toho, mažem dál. Koupím si boty. Máme naplněno. Jsem si svačinku, ať se líp mluví a... Tamhle jsme skončili u té skruže, takže si tam dojedeme, zapneme si rozmetadlo a směle dál. Jinak další otázka, která tam ještě byla, tak kolik koní měla ta 8530? Tak má 330 koní psaných. Myslím si, že už asi o pár přišla během let, ale má psaných 330. Tohle je 230 dle názvu, s tím navýšením, co ten motor má, dokáže asi nějakých 250, 270 psali i dokonce někde, takže tak nějak to je, no, teďko. Vývoďák, ten se nám roztočí na nějakých 260, 270, pak tady mám nastavený otáčky, rozběhne se na 540, páku dopředu, rozjíždím se, doprava tempomat a tady si otvírám šoupě a už rojíme. Nic víc to není. Jednoduchý na obsluhu. Takže mě tady ta práce baví. Docela to utíká. Pak když nás ještě plní z toho vleku, tak to už to utíká úplně. Nejrychlejší, protože samozřejmě člověk nejezdí po silnici sem a tam je furt na poli, akorát na souvratí se doplní a může pokračovat dál. Někdo byl tady stát do srnek tamhle, tak asi nevidíte na té kameře, ale byl tady stát, no, mám zající tady popovíhá, takže no, je... sice má být zima, ale jestli tohle je zima, tak už teda nevím, no. Já si pamatuju jinačí zimy trošičku, když bylo sněhu po kolena a nejeli vejš a mráz, teďko prostě zima, tady nejméně byly asi minus 4 stupně chvíli a to bylo někdy v lednu.
teď maximálně má přimrzlo na nějaký minus jeden, minus dva a to je všechno. Takže na prd. To máme teda kolega s tou 78 desítkou. Kolega s Fendem ten se dá naplnit. Jinak, když jsme házeli nižší dávku, tak jsem byl schopný s tím rozmetadlem hodit na jeden zátah 10 hektarů. Teďko to nevychází. No já mám teda na dvě tuny, ale kolega ze 78 desítkou má to samý rozmetadlo, takže taky na dvě tuny. A ten Fend, to bokbale, tak to je na nějaký 4 tuny cca. Ten jde tamhle vzadu, on to asi nebude vidět, ale už se blíží taky na pole. No. A na souvrati to dělám tak, že přijíždím, připravím si také ruku na ty, ťuknu do brzdy, tak to začne zpomalovat, dohnojím a ťuknu si jenom dopředu, aby to udržovalo rychlost, otočím se. Říkám, nic složitýho na obsluhu to není, no. A jedu si do dalšího. Když se srovnám tempomat na těch 17, kousíček vodu od souvratě, ta je hozená a zapínám rozmetadlo. Respektive otevírám klapky, protože vývodňák točí furt. Ten se nevypíná. Jinak je to samozřejmě teda plynulá převodovka v tom, takže žádný řazení někde nic, spojku nepoužívám. Pak při startování zmaškávám a jinak ne. Takže jenom brzda plyn, anebo na tu ruku se dá jezdit taky, že si rychlost reguluju také na tom poli, pohybem té páky dopředu dozadu. Na silnici je lepší jezdit na nohu, tak jezdím na nohu. Normálně na plyn, nožní. A je všude okolo samozřejmě haly, ale podél Prahy to jinak ani není skoro. Krásná práce. Já teda takhle asi na obsluhu tady v podniku v úzovkách nejsložitější traktor je ta 78 desítka tím, že to má manuální řazení. A jinak na tom de facto taky nic není. Akorát tím, jak to má manuální řazení, tak se musí, že hlídat rychlost tím ručním plynem a zarazenou rychlostní. A tím se to reguluje. Takže je to trošku složitější, tohle je fakt to je nejjednodušší věc, co může být asi. Traktor si sám hlídá rychlost, na tempomat. Asi chápete, že to je prostě jednodušší. No a ve Fendu je to de facto to samý. Nebo ne de facto, ale úplně to samý. Akorát, že tam vypadá jinak páčka a má to jinakší displej. A... ubejvá nám to tam, ubejvá. Tak to má vejt, blbý bylo, kdyby to neumývalo. A ještě horší, kdyby to přibývalo. To by bylo někde něco trošku špatně. No teď tady to pole bude za chvilinku hotový. Jedeme s kolegou proti sobě, tak tady chybí pár jízd. Pak pojedeme na další pole, tam už se nám pojede i ten návěs naplnění, takže to bude ještě víc odsejpat. Tak dejte se vidět do komentářů, jestli se vám ten vlog líbil. Budu rád na zpětnou vazbu, jakoukoliv, nějaký připomínky. Minule mi tam někdo psal, proč to netočím třeba aspoň na 2,7K, tak tohle to je na 2,7K natáčený. Či 60 fps. Tak uvidíme, jestli to bude lepší. Snad budete spokojený, snažím se, aby ta kvalita nějak vypadala. Já chtěl bych potom udělat nějaký záběry, mám dron, takže záběry z dronu budou určitě taky. Chtěl bych to nějak pospát do těch vlogů, aby to nebylo jenom takhle z kabiny. Ale abyste viděli, jak to vypadá třeba zvenku nebo z vejšky. Takže to určitě bude. Právě dneska tím, že jsem ani nevěděl, že vyjedeme, tak jsem drona nebral. Ale vezmu ho, takže nějaký záběry určitě budou. Až se dokončí řepky, tak se pak pojede do pšenic, takže určitě, kdybyste ještě chtěli nějaký další vlog z přihnojování, tak napište, natočíme. Já natočím, nevím, proč to říkám množným čísle, ale natočím. Budu se snažit.
Jinak pak bych chtěl udělat ještě vlog z krmení té bioplynové stanice. O tohle ten vlog uvidíte, vyjde ale v sobotu, možná v neděli. Tohle to, jak se bude chtít. A pak bych teda chtěl natočit to krmení té bioplynové stanice, uvidíme, jestli to bude. A pak se uvidí, co dál, no. Chtěli bych začít sejt, takže příprava, setí. Uvidím, s čím budu jezdit. To ještě nevím. Takže bych nerad sliboval, aby to nevyšlo, ale někam se taky určitě na pole dostanu s něčím, takže něco natočíme. Pokud teda budete mít zájem a bude to mít smysl dál pokračovat. No, rozumím, ta doba se skoro prázdný. Bývá to rychle, jak je vysoká ta dávka. Netuším, kolik je tam přesně nastavený, protože já to nenastavoval. Ale je vyšší než minule, to vím určitě. Ale vy jste minule neviděli, takže není žádný porovnání. No, zbyt jak poslední dva kolejáky. Myslím, že to vyjde? Mohlo by. Uvidíme, jak to dopadne. Takže jo, já si myslím, že pro tohleto video to stačí. To bude ode mě všechno. Pište do komentářů otázky, ptejte se, rád odpovím, budu rád, když se zapojíte do konverzace se mnou. Budu rád za každý sdílení, like, odběr. A u dalšího videa, když tak čau.